Dobrý den, pane rybáři, nezaznamenal jste v nejbližší době výskyt nějakého netvora nebo velké ryby? No letos, kurva, ty vole, tam, je tady! Přátelé, tak tohle to je domace! Tožte to! Tohle se jen tak nevidí, pojďte! Místní rybář jde zase k opravdové monstrum! Teď půjde ruka! Pojďte to! Pojďte to! Přátelé, jste svědky nevídaného úkazu. Místní rybář se dotáhl opravdové monstrum. Petr, kamehamane. Ty vole, 2,50! No tak to je opravdu úctyhodný rozměr. Máma řekla, že chce domů nějakou rybu na salát, tak... Chcete půlku? No tak, možná.